Město Hlučín dalo v této době šanci nezaměstnaným. Momentálně 6 z nich registrovaných na úřadu práce mělo zájem o veřejnou službu. Máme zhruba 10% nezaměstnaných, což činí asi 700 občanů města Hlučína. A řešili jsme tuto problematiku ve spolupráci s úřadem práce, jak těmto lidem pomoci. A největší problém tam dělají dlouhodobě nezaměstnaní. A zvažovali jsme už několikrát veřejnou službu. Znamená to, že lidé, kteří jsou na vedení na úřadu práce a tady od města podbírají dávky hmotné nouze, což činí kolem nějakých 2100 korun, tak mají ze zákona možnost pracovat měsíčně, odpracovat pro město cirka 30 hodin. Hned první den ráno se nově zaměstnaným dostalo na služebně městské policie školení. Jeden muž a 5 žen byli přiděleni k jednotlivým hlídkám. Prosím, půjdeš pan Paloček a paní Macejková na ulici Zahradní ČSA, jo? Takže teďka z rana od té 7 hodiny, nebo jak tam dorazíte, a potom odpoledne od půl jedné do půl druhé. Spolu pak vyšli do města, a to na přechody. Lidé jsou proškolení jednak z bezpečnosti práce, takže to proškolení bylo minulý týden, a také byli proškolení z paragrafu 79 zákona 361 z roku 2000 o provozu na pozemních komunikacích, což je silniční zákon, jakým způsobem mohou zastavovat auta, jak mají být vystrojení, jaké mají veškerá práva a povinnosti, když jsou u přechodu. Práce nových zaměstnanců bude probíhat právě na přechodu u škol. Označení budou reflexními vestami s nápisem škola. Hlavně ukázat těm dětem, aby prošli a sledovat. Ostatně jste dělali, protože jste dělali na druhou stranu signálu, z té druhé strany učí taky, na to špatně reagují, ale když jsou dva, tak bude v policisté, jak městští policisté do konce listopadu nebo i v prosinci budou tyto osoby zaškolovat, že berme to tak, že tento týden lidé, kteří přijdou nebo budou u těch přechodů, tak se budou dívat, jakým způsobem, jaká je frekvence, co všechno dělají strážníci, mezi to už budou se zaučovat v převádění dětí nebo v převádění osob přes přechody. Od ledna pak budou lidé vykonávající veřejnou službu převádět školáky na přechodech sami. V blízkosti pak budou strážníci měřící rychlost. Do budoucna to osloví více lidí, tady tato naše aktivita, a tím zároveň i přispěje město Hlučín ke snížení nezaměstnanosti. Nebo vůbec se nám jednalo o to, že ti lidé, když už po několika měsících či roce neseženou práci, tak už jsou na tom morálně velice špatně, psychicky na tom nejsou moc dobře, tak tím, že jim dodáme i více sebevědomí a víceméně si pak mohou si najít práci i někde jinde, nemusí jenom být na tom přechodu. No, přišla mi nabídka, tak jsem přijala. Vzala jsem tu práci, abych měla více peněz. Já jsem vzala práci kvůli dětem, hlavně kvůli to, že moje malá taky chodí tady do školy a je tu velký provoz, aby se jí něco nestalo, aby nemusela mít strach. No, tím pádem se zvýší bezpečnost těch dětí a nemusí mi tak ty rodiče obavy o ně. Nabídka přišla od práce úřadu, tak jsem to vzala. Je to lepší, že úřad oslovil ty nezaměstnané. Sama mám dítě, je to pro některá bezpečnější. Berme to tak, že chceme stále zvyšovat bezpečnost na našich silnicích. Z Ručína Simona Janíková.